Startovní číslo 36. Startovní číslo 36 je Markétka Krejzlová. Markét jede ve třídě N4 a v dámském poháru. Ahoj Markét. Jak se máme, jak se tě tu líbí? Zatím všechno v pohodě. Takže držíme palečky a tě vidíme v cíli, jo? Tak ahoj. Markét, ty jsi nováček, jak se ti jelo? Dobře. Všechno fungovalo, jak má? Ano. Líbilo se ti u nás? Ano. A přijedeš příště? Ano. Takže my se budeme těšit a za chvilku se uvidíme v cíli, jo? Ano. Ahoj. Ahoj. Takže na 37. místě, startovní číslo 36, Krejzlová Markétka. Jo? Markétka je pátá ve 3, 4.
Desátá v dámském poháru a my jsme byli strčeni všichni do ústraní, protože Markéce to předává její bratr. Takže Markéce, celý tě předal brácha, ale na rozhovory jsem tu jediný já. Já jsem si, myslím, včera jsme si psali s taťkou na Facebooku a taťka měl, nebo nevěděli jsme, jak to zvládneš, ale ty se mnou dneska normálně mluvíš, viď? Ale Market, odkud jsi? Kde je Nový dvůr, ještě nám řekni, kdo, já prostě víš co, jsem propad třikrát ze země pisu, osmkrát mě vyhodili, takže vůbec netuším, kde je Nový dvůr. To nevadí, taťka tam trefí a příště to bude vědět, viď? Ale do který třídy chodíš, Market? No, tak hele, ve druhý B, to já jsem neuděl ani násobilku, takže se vůbec nedivím, že si napomněla, kde vidí. To nevadí, viď? A kam chodíš do školy? Do Tejna. Do Horšovského Tejna? Ne. Horšovský Tejn, to je kousek od Domažlice, viď? Tam to znám, tam je benzínová pumpa Šelka, viď? No, když já jezdu z hranic a jedu na Plzeň, tak jedu přes Horšovský Tejn, viď? Dobrý, užila jsi si závod? A jak to vidíš na ten noční, přijedeš? My se na tebe budeme těšit. Dámy a pánové, celkově 37. Pátá ve třídě N4, desátá v dámském poháru, nováček závodu, Marketka Krejzlová.